Hezký den. Tohle video bude patřit tématu partnerských hádek. A inspirovala mě k němu otázka jedné ženy, která si nepřeje být jmenovaná. A já vám přečtu, na co se ptá. A nepochybuju, že se mnozí v té otázce taky poznáte, protože je to téma, které naše vztahy sice bohužel, ale provází. Takže v tomhle videu bude něco málo o partnerských hádkách, a jak s nimi zacházet tak, aby nebyly tolik zraňující. No a jaká byla ta otázka? S manželem žijeme několik let a máme děti. Za těch několik let jsme se ještě nenaučili spolu komunikovat a naše rozhovory často skončí hádkou. Už je to vyčerpávající. Je to tak, že začneme normální rozhovor na nějaké téma. Padají různé argumenty pro a proti a po nějaké chvilce manžel začne reagovat neúctivě, začne se nadřazovat. Na to já reaguju zvýšeným hlasem, dotkne se mě to, na to on reaguje nevrle a rozjíždí se hádka. A když jsme potom v klidu, tak si to rozobereme, domluvíme se, no ale bohužel už je pozdě. Hádka proběhla, křik, který slyšeli děti. Řešili jsme, co s tím budeme dělat. Za prvé, řešení, kdy si bude manžel dávat pozor na to, co říká. Je to pro něj trochu problém, že prý se nemůže pořád tak hlídat. Nebo za druhé, řešení, kdy já budu vždy ducha přítomná a když bude manžel reagovat neúctivě, tak mu to s klidem řeknu a zastavím ho. Má to dva háčky. Nevždy mám takový nadhled a klid, abych to vždy dokázala. A druhý háček, manžel někdy moje zastavení nemusí přijmout. A to je pravda. Asi i na to se dá s klidem a nadhledem reagovat, jenže pocit neúctivosti ke mně mám už z dětství. A tak to mě provází pořád dál. Řešením zřejmě bude nalézt vnitřní sebeúctu a s nadhledem a klidem reagovat na manželova slova. Mě jenom trápí, že tyto hádky jsou časté a vždycky si to vyříkáme, ale potom se to stane znovu a znovu. A je přirozené, že se to děje znovu a znovu, protože to jsou skutečně hluboce zajeté mechanismy a i jak už padlo i v tom popisu, často navazují na naše vnitřní zranění, která si táhneme z dětství, z dřívějšího života, takže jsou to pro nás takové háčky a my se na to vždycky chytíme a nedokážeme emoce ukočírovat, i když hlava ví, že to není rozumný, že nás to bude mrzet, že to zraňuje děti, ale stejně si nedokážeme pomoct. Jak s takovými situacemi zacházet? Těch cest je víc, ale já zmíním alespoň dvě z nich. No ta úplně nejlepší je, že získáme takový stupeň vnitřního klidu a nadhledu, že nás to už nezraňuje. A nemusí to být zas až tak těžká cesta, jo? Protože když jsme zazdrojovaní sami v sobě, tak my se zkrátka nenecháme tak vykolejit. My máme určitý odstup od toho, co dělá a říká partner, co dělají a říkají děti. A ten klíč je, že máme zdroj sami v sobě. Že jsme sami v sobě dobře vyladěné. A nebo bych řekla vyladění, ale ptá se žena, tak mluvím spíš v tom ženském rodě. A tenhle laskavý přístup k sobě sama je právě to, co vytvoří ten prostor vidět i toho muže laskavě, kdy on brblá, něco řekne a zatímco normálně bychom se urazili a nazdár prostě, hrůza a tak dále, tak tentokrát třeba vidíme, je, on má nějaký blbej den, on má špatnou náladu a nebereme si to osobně. Jo? A ten klíč je, že jsme zazdrojované v sobě. Takže tam je důležité rozpoznat, co to je, co mě přibližuje do mého vlastního středu a co mi dovoluje prožívat v sobě lásku a reagovat s láskou. A já třeba vím, že pro mě osobně má velkou sílu dotek. A já, když dostanu dobrou masáž a dobře se cítím ve svém těle, uvolněně, probuzeně, ukotveně, tak to je přesně to rozpoložení, který mi dává laskavost i do dalšího života a kontextu a kontaktu, kdy přesně dovedu s nadhledem a laskavostí
reagovat na to, že třeba můj muž na něco brblá, nebo děti, normálně bych po nich vyjela, ale když v sobě mám tohle rozpoložení, tak já je miluju a máme úplně jiný interakce, to znamená logicky, oni se taky chovají jinak. Jo? A řekla bych, že tohle je něco, kam se chceme dostat. To je ta cílová rovinka, kde chceme být, pokud možno 24 hodin denně. Ale ne vždycky nám to jde, ani mně to nejde vždycky. Takže je to taková ta rovina, kam se chceme zkrátka dostat, kterou ve svém životě stále znovu a znovu posilujeme. A řekněme, že to máme jako takovou životní praxi, jak se víc zazdrojovat. Já jsem zmínila jako jeden ze zdrojů dotek nebo masáž. Současně bych tady na tom místě řekla, že můj kurz Láska je tvůj zdroj je přesně tady o tom, jak se ukotvit v sobě sama. A ten základní čtyřtýdenní kurz Láska je tvůj zdroj, který je o vztahu k sobě sama, který budu otevírat opět 5. května, jsem teď ještě rozšířila o další dílek mozaiky, a to je Láska je tvůj zdroj ve vztahu, který je o uzdravení našeho vztahu k mužům. A ten bude začínat už 12. března. Takže tohle je i pozvánka pro ty z vás, kdo byste chtěli si víc osahat nejenom v teorii, ale v praxi svého vlastního prožívání. Co to znamená být v sobě ukotvená, láskyplná a zazdrojovaná? Protože přesně tam ženy vedu. Takže to je hlavní tip, který bych dala. A to je to, ta cílová rovinka, to je to řešení. Protože ve chvíli, kdy v sobě máme tenhle typ laskavosti, uvolnění a ukotvení, tak my to vyzařujeme do prostoru a nejenom, že máme nadhled reagovat jinak na něco nepříjemného, ale často se stane, že to nepříjemné ani není, že to naše okolí se chová jiným způsobem. No a tady bych to nejradši nechala, protože to je moje hlavní doporučení, ale já jsem slíbila ještě jeden tip. A to je takovej tip, pokud ještě nejsme tak úplně v té cílové rovince, kde bychom si přáli být. A sice může být dobrá pomůcka vyřadit z těch hádek slova a hádat se skrz zvuky a nebo nějaký jazyk, který si vymyslíte. To znamená, že mluvíte. Jo? Že děláte gesta a zvuky, aniž byste říkali slova. Pochopitelně, vyžaduje to tu disciplínu si na to vzpomenout, protože ve chvíli, kdy se naštvete, kdy se vám něco nelíbí, tak si jednak nevzpomenete a když už jste si vzpomenuli, tak jste tak uražený, že se vám nechce. Jo? Nicméně, když si tohle domluvíte s partnerem, v tom klidu, dohodli jste se, že vám ty hádky vadí, že vás to ničí, děti to ničí a že by tohle mohla být taková cesta, uděláte si tu dohodu. No a příště, až už zase bude nabíhat ta hádka, tak si uděláte nějaký gesto, který si domluvíte a to bude to znamení, že předsvaknete zmluveného slova do... Jo? A začnete se projevovat tímhle způsobem. Nejenom, že to je humorný, ale dá vám to možnost víc vyjádřit, co skutečně cítíte. Protože to, že přemýšlíme nad slovama, nás vlastně brzdí. A my potřebujeme dát do pohybu svoji energii. A ve chvíli, kdy nemáme ta slova, ale jenom zvuky nebo nesmyslná slova, tak jdeme o to víc do těch gest, o to víc jdeme do vyjádření toho, co se skutečně emocionálně v nás odehrává. No a to už není tolik zraňující. To už nás tolik neurazí. Najednou uvidíme muže, jak dělá jo? A vnímáme jeho energii, ale neurazíme se, protože na slova reagujeme úplně jiným způsobem. Takže to je tip číslo 2 a řekla bych, že pro řadu z vás vůbec není k zahození. Je důležité si to napřed domluvit, ne, že byste takhle rovnou začali, i když i to by mohlo být docela vtipný. A pak už je to jenom o tom, který z těch partnerů si dřív vzpomene, dáte si to gesto a svoji verbální komunikaci převedete do té neverbální, emotivní, zvukové a uvidíte, že si budete mnohem víc rozumět. Tohle, pochopitelně, je pro chvíle, kdy s váma cloumá adrenalin, jo, kdy jste emotivní. Nechci vám říct, že už si nikdy nemáte o něčem povídat. Ale tohle je výborný nástroj
pokud jste tak rozrušení, že to, co říkáte, už jsou stejně jenom zraňující slova a nikam to nevede. Když jste v klidu, tak si pak můžete povídat v klidu a vymýšlet strategie, ale když s váma cloumají emoce, tak vypněte slova a jděte na té vlně energie. Takže to jsou moje tipy, jak zacházet s hádkou. Já věřím, že to pro vás je užitečný. Tohle video můžete sdílet, další spoustu inspirace k tématu partnerství, osobního rozvoje, sebelásky najdete na mém webu denisapalečková.cz, kde najdete i videa ke stažení zdarma, třeba jak si zlepšit vztah ve třech krocích. A mnoho inspirace najdete na mém YouTube kanálu, kde se můžete přihlásit k odběru a dostat upozornění, když se tam objeví něco nového. Mějte se moc krásně a těším se zase na viděnou.